Festival Struny podzimu letos slaví 25 let své existence. Mně je dvakrát tolik, 50, a tak si říkám, že to je vhodná chvíle vám vyprávět příběh toho festivalu, který jsem měl to štěstí tehdy na Hradě spolu zakládat. Dříve, než vám řeknu o Strunách podzimu, tak musím říct o některých dějinných událostech, které tomu, aby festival Struny podzimu mohl vůbec na Hradě vzniknout, předcházely. Prezidentem naší země byl v roce 1989 zvolen Václav Havel. A tak jsem nemohl odmítnout příležitost, která se mi naskytla během studia na pražské AMU. Náš tehdejší profesor, doktor Petr Daněk, což byl tehdy dramaturg Pražského jara, se v hodině managementu zmínil, že na Pražském hradě hledají někoho, kdo by tam dělal koncerty. Mně se zatajil dech. Se spolužákem Martinem Pechancem ze stejného ročníku managementu jsme se o tu nabídku zajímali a za několik málo týdnů už jsme přijímali v ruce vytouženou kartičku Kancelář prezidenta republiky. Zadáním od prezidenta Havla bylo otevírat ten zakletý zámek, činit z hradu pokud možno kulturní a společenské centrum, a to nejen v kontextu Prahy nebo České republiky, ale dokonce i v kontextu Evropy a světa. Vznikaly velké výstavní projekty, jako třeba výstava Josip Plečnik, architektura pro novou demokracii, Rudolf II. A Praha. A my jsme se nemohli dočkat přispět do tohoto mixu také hudebním programem. A tak se zrodila myšlenka založit na Hradě první festival novodobé historii, Struny podzimu. Na jaře 96 se mi podařilo domluvit vůbec první koncert zahraničního umělce, který měl vystoupit ve španělském sále Pražského hradu. Šlo o lotyšského houslového virtuóza Gidona Kremera, který ovšem chtěl hrát, a na poslední chvíli to změnil, chtěl hrát nějakého Astora Piazzolu, což pro mě bylo tehdy naprosto neznámé jméno a obrovský objev. Ten koncert byl velkým úspěchem této naší rané éry, pro nás tedy rozhodně. Na druhou stranu Gidon Kremer už tak spokojený nebyl, protože jsme jakožto organizátoři selhali ve všech činnostech. V prvé řadě kolega Martin Pechanec ulehl s chřipkou a tak jsem Gidona Kremera vyzvedával na letišti já a samozřejmě jsem nic neuměl. Nevěděl jsem, že potřebuje dobrý hotel a dokonce ani, že potřebuje notové pulty. Tady na Hradě byla naše kancelář s úžasným výhledem přes jižní zahrady Pražského hradu na celé město, a to byla významná součást naší tehdejší odměny, protože ta výplata, jak si jistě dovedete představit, v půl úvazku příspěvkové organizaci nebylo to podstatné. To podstatné ale byly ty úžasné příležitosti, všechny ty prostory hradu, které jsme mohli využívat. Na Hradě jsem také poznal některé své klíčové spolupracovníky, například Veroniku Osladilovou, pozdější šéfku naší produkce, která má dnes na starosti takové monsterprodukce, jako byl třeba Avishai Cohen na střeše Lucerny nebo Daniel Hope na plovoucí scéně na hladině Vltavy. V srpnu 1996 navštívil Prahu Michael Jackson. Vystoupil na Letenské pláni, my jsme právě finišovali s přípravami prvního ročníku festivalu Struny podzimu. Ten ovšem neměl v té době zdaleka takové mediální pokrytí a na jeho prvním ročníku vystoupili umělci, jako byl čelista Jiří Bárta, který tam zahrál bachovské svity, a o osvětlení baziliky se tehdy postaral hradní architekt Bořek Šípek. Z hradní éry festivalu bych určitě vypíchl zásadní koncerty, které ovlivnily další podobu a charakter festivalu. V hradní jízdárně vystoupil norský saxofonista Jan Garbarek společně s The Hilliard Ensemble a provedli svoji úžasnou fúzi renesančních chorálů a jazzové improvizace.
Ve španělském sále vystoupil minimalista Michael Nyman se svým bandem. Free jazzová legenda, pianista Cecil Taylor, zaútočil na klavír ve španělském sále a vzpomínám si, že jsme ten klavír po něm museli poslat na generálku. Čím dál více nás vzrušovalo a zajímalo dávat vedle sebe koncerty souměřitelné kvalitou, nikoliv však žánrem. Takže jste mohli zažít vedle sebe koncert pianisty Ivana Moravce, stejně jako třeba koncert Dana Barty nebo Roby Lakatoše. V ročníku 2003 vystoupila ve španělském sále Magdalena Kožená. To už byl prezidentem Václav Klaus a panovala poměrně solidní nejistota a otazníky nad budoucností a dalším působení festivalu Struny podzimu na Hradě. Tyto pochybnosti záhy rozptýlil sám prezident Václav Klaus. Tyto partizánské akce skončily, pronesl, když se mu byl představen. Přišli jsme o podporu Hradu, o možnost pořádat naše produkce v těch úžasných sálech od Baziliky svatého Jiří přes španělský sál, Rottmayerův sál, Jejzárnu, Míčovnu, dokonce katedrálu. A museli jsme se balit. Cestou do Podhradí jsem to vzal přes Bubeneč a tam na úřadě průmyslového vlastnictví registroval ochrannou známku Struny podzimu. A to bylo v tu chvíli také to jediné, co jsme měli. Společně s odhodláním tuto krizi za každou cenu přežít a dokázat, že festival je životaschopný. Tady v Obecním domě jsme na vlastní kůži pocítili, co to znamená pořádat festival bez Hradu za zády. V roce 2004 tady totiž vystoupil věhlasný Kronos kvartet, který ovšem zahájil festival velmi náročným programem. Zněla mimo jiné Zornova 9 Ocasákočka, při které naši partneři hromadně opouštěli sál. Recenzentka Vanda Dobrovská ve své recenzi na tento koncert zmínila, že Struny podzimu odchodem z Hradu přišly o své kouzlo a budou se muset v konkurenci ostatních pražských pořadatelů zcela znovu definovat. Nám se to tehdy nelíbilo, ale musím říct, že měla pravdu. Od té doby jsme usilovali o to, aby každý koncert festivalu Struny podzimu byl zážitkem svého druhu, unikátem, pokud možno neopakovatelným a pokud možno premiérou umělce, který v České republice ještě nikdy nevystoupil. Takovým úlovkem byl pro nás v roce 2006 například pianista Brad Meldau, který vystoupil poprvé v Praze v pražském Rudolfinu. V témže roce jsme se vypravili také do New Yorku, kde jsme v koprodukci s Brooklynskou Academy of Music provedli moderní adaptaci Dona Giovanniho Mozartovy opery s Ivou Bytovou v roli Dony Elvíry. Pan prezident Havel nám tehdy na cestu napsal doporučení. Všimli si nás v New Yorkských Timesech a nám se otevřela cesta k největším jménům jazzového světa, která jsme začali do Prahy soustavně přivážet v dalších letech. A tím začátkem byl Bobby McFerrin. Koncert Bobbyho McFerrina byl pro nás významný také z toho důvodu, že jsme se od té doby osmělili dávat dohromady světové umělce s českými umělci, kde jsme cítili potenciál, že na to prostě mají. A byl to případ jak improvizace Dana Barty s Bobby McFerrinem, improvizovala s ním také Iva Bytová, tak to byl případ zejména Gregory Portera, kterého jsme přivezli do Prahy jako tehdy ještě neznámého zpěváka a podařilo se mi ho přesvědčit, aby vystoupil alespoň v jedné skladbě s českým hráčem na Hammondovy varhany Ondřejem Pivcem. Ondřejovi zavolal Don Voss, šéf Blue Note Records, a pozval ho na nahrávání do Kalifornie na desku Gregoryho Portera. Tato společná deska s Ondřejem Pivcem za Hammondovými varhanami získala v následujícím roce Grammy. A mám dojem, že ta Grammy je i tak trochu naše.
Bobby McFerrin nám otevřel taky cestu k dalším jazzovým hvězdám a legendám, které jsme do Prahy přiváželi. Ať už to byl legendární Sonny Rollins, Wayne Shorter, Charles Lloyd, vibrafonista Gary Barton, pianista Ahmad Jamal, trumpetista Hugh Masekela, saxofonista Jan Garbarek nebo kontrabasista Miroslav Vitouš. Byla tady Cassandra Wilson, byla tu Diane Reeves a přijela také Dee Bridgewater. Dařilo se nám do Prahy přivážet ovšem také umělce z oblasti klasické hudby. Velkou trofejí pro náš festival byl koncert violončelisty Jojomy, který vystoupil ve Španělském sále na Pražském hradě, čímž jsme se vlastně na hrad slavně, byť jen na jediný večer, vrátili. Myslím si, že Struny podzimu přispěly také k etablování generace zásadních skladatelů západní postmoderny. Osobně Prahu navštívil Steve Reich. Ale také Michael Gordon, Gavin Bryars, Julia Wolf nebo zakladatel minimalismu Terry Riley. Uvedli jsme také zásadní díla klasické avantgardy. Jack Quartet zahrál Xenakise a Barbara Hannigan zaspívala Ligetiho. Věříme tomu, že festival se musí neustále vyvíjet, stejně jako hudba. A proto v posledních letech přidáváme do osvědčené receptury festivalu nové ingredience. Hip-hop, elektroniku, ale třeba i bluegrass. Ghost Poet, Shabazz Palaces, De La Soul, Punch Brothers, Lamb Chop. Festival Struny podzimu uskutečnil také celou řadu scénických a multimediálních projektů. Operu Řeka Sumida Benjamina Brittna v Českém muzeu hudby, Markétu Lazarovou Zdeňka Lišky ve Fóru Karlín, recitál Jiřího Suchého v pražském Rudolfinu nebo Zimní cestu v koncepci režiséra Jiřího Heřmana v barandovském ateliéru Dřevák. Já v tom výčtu umělců pochopitelně nemůžu vyjmenovat všechny, ale nerad bych zapomněl na významné koncerty umělců z oblasti world music, jako byl třeba koncert nezařaditelné Bujky ve Státní opeře. Hvězdy portugalského fada Marízy nebo španělského flamenga Estrely Morente, premiéra akordionisty Kimo Pohjonena, extravagantního varhaníka Camerona Carpentera nebo songwritera Rufuse Wainwrighta. Svou premiéru na festivalu si odbyl také pianista Jason Moran, čelistka Maya Beiser nebo úžasná Laura Mvula. Globální koronavirová krize nám přinesla naprosto úžasné dvě příležitosti a zážitky. Uskutečnili jsme dva výjimečné koncerty. Ten první z nich na střeše pražské Lucerny, kde vystoupil izraelský kontrabasista Avishai Cohen se svým triem. No a ten druhý zde na hladině Vltavy, kde zahrál Daniel Hope a Epoch Orchestra Vivaldi Recompose Maxe Richtera. Já považuji za ohromný štěstí, že můžu dělat tuto úžasnou práci a vlastně si plnit sny. A to díky týmu, pro který není nic nemožné. A tomu bych chtěl především poděkovat. Stejně jako všem, kteří se na vytváření festivalu spolu podíleli a podílí. A samozřejmě všem těm, kteří ho financují a podporují nás tímto způsobem, stejně jako vám, našim divákům. Protože bez vás by to celé nedávalo nejmenší smysl. Těch prvních 25 let bylo vlastně úžasných. Ale já se nemůžu ubránit dojmu, že to všechno byl jenom začátek, že to byla předehra k něčemu, co nás společně ještě čeká. Dámy a pánové, nechme struny znít.